Co to sakra je? Čambolí 98 vás vítá u dalšího partu Mafie 2. Já nejdřív, než si začnem cokoliv tady vykládat, takže toho dneska je dost, otevřu ty dveře. Převleč se. Já nemůžu otevřít v trenkách, proč ne? Krucinál. Vezmeme si naši fešnou růžovou košili samozřejmě. Tady je, no prosím. No, tak je štramák, koukněte se na něj. Hej Vito, dlouho jsme se neviděli. Jasně, dlouho. Co chceš, Henry? Drink, pojedeme mým autem. Oh, ten nejspíš budou kecat v autě. Takže tohle je part 14, myslím, že z 18, pokud jsem správně počítal. A já je teda nechám mluvit asi, to vypadá. Kdo nemá rád mafii, nemusí se koukat, budu rád, když tam teda hodíte ten like, ale já už jsem prostě řekl, že to dokončíme, takže na ty lajky teďka už moc nekoukám, prostě no, to dojedem co nejdřív. Asi víš, že Clemente je mrtvý spolu se všema ostatníma. Poslouchej, Vito, vím, že zatím stál Falcon a mám strach, že zkusí zrušit, co z rodiny zbylo. A co já s tím? Jo, no, ale co se tebe týče, je mi fakt líto, co ti Clemente udělal. Ale nakonec za to zaplatil, ne? Kašlu na tu starou svině. Ve skutečnosti bych stejně radši dělal pro Falcona. Takže říkáš, že se k nám chceš přidat? Jo, jelikož ty pro něj pracuješ, tak jsem si říkal, možná by se za mě mohl přimluvit. Jo, jasně, můžeme se za tebe s Joem zaručit. Díky, Vito. Máš to u mě. Tak jak jde život? Předtím nebo potom, co umřela půlka mých známých? Ten průser v hotelu. Náhodou o něm nic nevíš, co? Nemám tušení, o čem to bylo. To je sranda, protože Joeova kámoše na parkoviště někdo odprásknu. Tak jsem si říkal, že vy jste v tom taky. Joe, kamarád, o kom to mluvíš? Víš, ten malý smrad, který za Joeem pořád dolízal, jak se jenom jmenoval? Mikey, Mickey, jak se jen kurva jmenoval? Myslíš Martyho? Jo, to je ten kluk. Měl hlas jako zasraná požární siréna. Jo, o tom jsem slyšel. Takže si tam ten den nebyl. Víš to jistě? Hele, řekněme to takhle. Ten den jsme pro šefa něco dělali. Víc ti neřekl. Víš co, ono je to stejně fuk. Ale uděláš něco pro mě? Jasně. Příště si vyber lepší převlek než ty zasraný přilepovací kníry. Poznal bych vás kretény na kilometr. Hele, mohli bychom už o tom přestat mluvit a nikdy o tom už nezačínat. S tím si nedělej hlavu. Udělal si, co si musel. Hele, napadlo tě někdy, že by ses měl líbit, kdyby dělal něco jiného? Abych pravdu řekl, ani ne. Tohle jsem já. Tohle umím dobře. Jasně. A je z toho i víc peněz, než kdybys dělal taxikáře. Po tom průseru v hotelu jsem přemýšlel, jestli neutéct z města. Ale kam bych šel? Co bych dělal? Proto jsem přišel za tebou. To byla tvoje poslední naděje? Díky, hele, ale proč jsi šel za mnou a ne za Joeem? Jo, hele. Joe je v pohodě. Ale nějak nechci, aby za mě mluvil zrovna on. Jestli mi rozumíš. Jo, tak to máš pravdu. Teda dneska je tu hodně kecání nějak. Já se vždycky rozhodnu, že něco začnu říkat. Jakmile se nadechnu, tak oni začnou zase mluvit. No dobrý, už jsme stejně tady, tak už je to jedno. Tak já vám pokecám, až bude Henry v čudu. Jestli se to dneska dočkáme, snad. Tak, jdem tam a chovej se slušně, prosím tě. Tady jde o hodně. Ahoj. Hej, Vito. Máš pro mě ty peníze? Já vždycky držím slovo, ne? Tady máš. A neutrať to najednou. Díky. Kde je Joe? Byl tady, ale už odešel. Vypadal na sraně. I když v poslední době je na sranej furt. Nezazlívej mu to. Potřebuju si s tebou promluvit. O čem? Je to důležitý. Mám teď spoustu práce s Vinčím. Něco na nás chystá a my furt nevíme co a proč. Musím to nějak pořešit. Myslím, že bys to měl slyšet. No tak jo, ven s tím, ale rychle. Hele, zavolal mě chlápek, který ho dobře znám. Má strach, není si jistý, jestli půjdeme po zbytku Clementeho chlapů nebo ne. To je dobrý. No co já vím, šéf zatím vůbec nic neplánuje, pokud neudělají nějakou blbost. Fajn, ten chlap se mě zeptal, jestli by pro nás nemohl pracovat. Jo? Kdo je to? Je to tvůj kámoš? Dělal jsem s ním pár věcí pro Clementeho, vyzná se. Jo, fajn, řekni mu, ať se zastaví. No, prostě, on už je tady. Jo, tak jo, jdi pro něj.
Eddie, tohle je Henry Tomasino. Henry, tohle je Eddie Scarpa. Pane Scarpa. Neříkej mi pane Scarpa. Kámoši mi říkají Eddie. A posaď se, Henry. Takže, Vito povídal, že se k nám chceš přidat. No, jsem teďka bez práce a nechci dělat problémy kvůli tomu, co se stalo. Jo, to bereš dobře. Nejdřív mi ale něco řekni, Henry. Plánovali Clemente s Vinčem společně něco proti naší organizaci? No, já do tohohle většinou nos nestrkám. Ale jednou jsem byl s Lukou Gurinem u Lea Galanteho a Luka pořád povídal něco o tom, že Falcone jede v nějaký špíně a že by se s tím mělo něco udělat. Myslím, že se proti vám snažil poštvat Vinčiho. Ta svině. Určitě mluvil o drogách a přitom v tom celou dobu jel sám. Věděl, že je Vinči totálně proti. Nejspíš staříka pěkně oblbnul. Tak proto se na nás chystají naběhnout. Takže udeříme jako první. Znovu? Hele, když nebudem jednat, Frank nás předběhne. Nejdřív se musíme zbavit Galanteho. Bez něj je Frank v prdeli. Leo? Nechtěl jsem tě do toho strkat, ale nemám nikoho, kdo by dokázal takovou práci zvládnout. A teď si říkám, že by to byl skvělý způsob, jak bychom mohli vyzkoušet tady Henryho. Tak co, Henry? Troufáš si? Pokud to znamená, že mě pak přiberete, určitě. Přesně tak. Postarej se o Lea. A co ty, Vito? Fakt bych byl radši, kdybys šel s Henrym a postaral se, aby šlo všechno hladce. Nemusíš ho oddělat. Prostě tam jen zajedeš, počkáš, dokud to Henry neudělá, a pak se vrátíš. Ale pokud se ti to nelíbí, můžu říct někomu jinému. Co ty na to? Promiň, Harry, ale tohle nemůžu udělat. Leo pro mě byl v lapáku jako táta. Jo, je mi to jasný. Tak se o to asi budeš muset postarat sám, Henry. Jestli chceš, najmi si nějakou pomoc, ale musíš to udělat tak, aby nás toho nemohl nikdo podezřívat. Leo bydlí v Highbrooku. Jasně, neboj se, udělám to dneska. Tak jo, v tom případě radši rovnou běž. Naschle, Eddie. Je fajn, že si ho sem přivedl. Pokud to posere, nebudou to moc připíchnout na nás. Nemyslím si, že to Henry poser. To je dobře. No, Vito, jinak pro tebe nic nemám. Tak se stav zítra, jo? Jo. Měj se, Eddie. Čau. Nevím, čím to je, ale tak nějak jde víc autority z Henryho, než tady s Eddie. Eddie je prostě ožrala. No tak, tuhle misi si vůbec nepamatuju. My se jdeme postarat o Lea Galanteho, což byl náš... Nějaký... Což byl náš kamarád ve vězení, to byl ten starý pán, sympatiák. Dostaň se rychle k Leovi Henryho. My ho máme teda zachránit, Lea. O, už to chápu. Jenže když jsme přijeli Henryho autem, krucinál. Žádný policajti, prosím. Ne, jak se rozbíjí v okno? Ne, to je jedno. No dobře, tak já to vypáčím. Zapomněl jsem, jak se rozbíjí v okno, už jsem to tam viděl, je to kvěčko, ale když už jsem začal páčit, tak už to vypáčíme. Stejně bych jel na druhou stranu. Dobře. Tak jedem. Teď si pokecáme o tom, o čem jsem chtěl mluvit. Já jsem zmiňoval, že bude 18 partů té mafie už teďka u Eurotrack Simulatoru a tam jsem dostal nějaký hate. Někdo mi tam psal, že je to nuda, někdo dal dislike, nevím, jestli to byl ten samý člověk. Tak já jsem vás chtěl jenom upozornit, že já vás nenutím se na to koukat. A třeba, že spíš koukám na lajky než dislajky. Nějaký ty dislajky mě celkem rozhodí a pak ani nemám náladu točit nic jinýho. Takže bude pro všechny lepší, když ty dislajky dávat nebudete, protože když dáte dislike na nějakou hru, kterou nemáte rádi, tak nezastavíte to, že ji natočím, akorát zastavíte nějaký progres videí na pár dnů, možná. Protože mě to tak vytočilo včera u toho Rotraku a přitom je to tak skvělá hra, mě to baví, jakože chápu, že to nemusí bavit každý, jo, se na to koukat, ale... Tak, nehejtěte a prostě jděte někam jinam, jděte na kolonoskopii, jestli je to větší sranda. No a mě teďka nahání policajti, to je přesně to, co jsem nechtěl. Ale nevadí, ujedem jim, tohle je fajné auto, ty jo. Hezky to tu jezdí. Já jsem rád zase zpátky v mafii. Zase si kvalitně zajezdit po Empire Bay. To mi docela chybělo. A konečně už jsem mi aspoň vrátil hlas. Doufám, že dneska neodejde moc brzo, protože... Teď měl pár dnů odpočinku, tak... Kdyby si náhodou řekl, že mu to chybí. A vrátil se na odpočinek. Kurňa, kde ten Leo bydlí? Už máme jenom ani ne půlku času. Doufám, že bydlí tady někde, protože... Jinak to nestihnu. Já jsem neměl páčit ten zámek, já idiot. Je to tady! Tady! Jo! Rychle! O, jsem tu fakt dřív než Henry. Kurňa, ten je pomalej. Vždyť jsem vyjel asi 10 minut po něm. Šup tam! Leo!
Leo, seš tady? Jak se sem sakra dostal? Vypadni, nebo ti tuhle bouchačku vrazím do říči. Leo, Leo, schovej to jsem já, Vito. Vito? Co tady sakra děláš? Mohl jsi nejdřív zavolat? Leo, není čas na keci, musím tě rychle dostat pryč, jdou po tobě, pojď. Co? Pojď nahoru, Vito, tahne mi na nohy. Chceš drink? Cože, jestli chci drink? Co za skurva blbneš? Okej, tak co se děje? Falcone tě chce zabít. Chlapi jsou na cestě, musíš rychle vypadnout. Proč? Proč bych sakra měl? Falcone se dozvěděl, že na něho Vinci něco chystá, protože mu Clemente nalhal, že Falcone jde v drogách. Nalhal? Vito, Carlo Falcone jede v drogách, všichni to vědí. Clemente se mu do toho snažil nadspat a tak se ho Falcone zbavil. Teď se chce zbavit i nás, než půjdem proti němu. No to víš tohle? Mám své zdroje. Tak proč jsi sem přišel? Proč? Proboha, ty seš tak senilní, no protože tě chtějí zabít, sakra! Přestaň mluvit, oblíkni se a zmizíme. Proč se nezbavíme té gorily, kterou na mě Karlo poslal? Máme výhodu. Nebude vědět, že na ně čekáme. Ne, tohle nemůžu udělat. Já toho chlapka znám, doporučil jsem ho na tuhle práci. Cože? Ty jsi najal chlapa, aby mě oddělal? Ne, ne, to ne, tohle to nemám čas vysvětlovat. Každou chvilku tady bude. Fajn, počkej. Já se oblíknu. Už je tady. Do prdele, Henry mě tady nesmí vidět. Musíme se schovat dřív, než přijde nahoru. Aha, aha, tak tady budeme mít nějaký stealth. Ale kam se půjdeme schovat? Já nevím, můžeme chodit do všech dveří. Můžeme. Můžeme se schovat pod postel. Zbláznil ses? Rychle, rychle zalez pod postel. To je snad ta nejstarší finta na světě. Ten film, jak to funguje, tak ho ne. Sakra, Vito! Vylez ven! Kurva, Henry, proč ty musíš být tak důkladný? Ve filmech to funguje, co? Sedni si. Co se tady sakra děje? Hele, Henry, Leo je můj kamarád, víš? Pomáhal mě, když jsem byl ve vězení, zachránil mě život a díky němu jsem v rodině. Nevěděl jsem, že ti na něj dají kontrakt. Musel jsem ho varovat, chápeš mě, ne? Musíš pochopit, že já si nemůžu dovolit tohle posrat. Když nechám Lea jít, bude si Falcone myslet, že jsem to posral schválně a oddělám. Sakra, Henry, jsem tvůj kamarád, udělal bych pro tebe to samý. Tohle nemá s kamarádstvím nic společného, Vito. Tohle je biznis. A když to podělám, skončil jsem. Nemůžu ho nechat jít. Přijal jsem kontrakt a musím ho splnit. Ale jestli se nechceš dívat, běž. A neboj se, nikomu neřeknu, že jsi tady byl. Hele, Leo mi řekl, že tohle všechno začalo jenom proto, že Falcone jede v drogách. Porušuje pravidla a chce se zbavit každýho, kdo o tom ví. No a co? Pravidla dneska neporušujou jen Frank Vinci a tady Leo. A tady jsou lidi, který mi platí. Vito, díky za všechno, ale teď běž. Prožil jsem si dlouhý a dobrý život. Nemá smysl, abys riskoval krk jen proto, aby si stařík užil ještě pár let. Ne, Leo, musí přece existovat. Vito, běž. Promiň, Vito. Nikomu neřeknu, že jsi tady byl. Hlavně, ať tě nikdo nevidí odcházet. Tohle mám u tebe schovaný, kamaráde. Cože? Nazdar. Leo. Chceš ten drink? Co se sakra stalo? Dohodl jsem se s tvým kamarádem. Zmizím. Tady už pro mě stejně nic nezůstává od doby, co zemřela manželka. A na penzi chci jít někam do tepla. Nejdřív musíme vypadnout. No, máme odvezla na nádraží. Viděli jste, jak ta scéna byla v polovině cirka přeseknutá? To je tím, že je několik způsobů, jak nás Henry může najít. Já myslím, že naposled jsem mu sám vběhnul do rány,
což je nejjednodušší, protože on vás stejně nezastřelí, jak jsme zjistili. Ale že se schováme pod postel, to jsem nevěděl, to bylo vtipný. Jak vůbec nebyl překvapený. Teď bych ti byl vděčný, kdybys mě zavezl na nádraží. Tohle městě bylo fajn, ale je na čase rozloučit se. To tam budeš pijel. Na to se vsaď. Radši budu živý a v pyžamu, než mrtvý a v kvádru. Řekneš Frankovi, co se stalo? No jasně, ale neboj se. Nezmíním tvoje jméno. Už tak budeš mít spoustu starostí. Díky. Víš, celý se to tak nějak rychle zkomplikovalo, Leo, víš? Co jsi čekal? Že budeš přísahat, vezmeš si hezké kvádro a pak to bude jeden velký večírek? Karl byl vždycky mizera. I na lidi v tomhle biznisu. Varuju před ním Franka už roky. Tak a co uděláme teď? Já zmizím a nechám věci běžet svou cestou. Sednu si na první vlak do Lost Heaven, zavolám pár lidem, pořeším si své věci a pak vyrazím na letiště a zmizím do teplých krajin. Zítra touhle dobou budu sedět na pláži a popít nějaké to ovocné pití s papírovým parablíčkem. Pokud mě chce Karlo zabít, tak nemá smysl tady zůstávat. Jinak brzo dostanu vstupenku do márnice. Fajn, jsme tady. Díky za všechno, Vito. Jen mi slib, že už nikdy neuděláš takovou blbost jako dneska. Riskovat takhle život, jen aby mohl starý dědek smrdět na světě ještě pár let. Tak si už i dovolenou, dědek. No, to bylo nějaký snadný a nechal nám svoje auto, to je super, to auto se mi líbí, dneska to i krásně jede čistě, tím myslím frame rate, ne to auto, ale to auto taky, takže si ho rozhodně uložím, já mám teď jít domů. A to se mi nějak nezdá, to buď bude extrémně krátká kapitola, nebo se stane něco jiného a bude to extrémně dlouhá kapitola. Vidím to spíš tak, protože to by byla nejkratší od té první, kdy jenom jsme chvilku hráli v té Itálii, jakože za války ještě. Pamatujete si to? Už já vím, že to je 4 roky. No jo, já se trošku zdržuju, proto vidíte, já to chci teďka dohrát co nejrychlejš. Chci to mít za sebou, ať se vrhneme na nějaký nový hry, na nějaký ty překvapeníčka, jak už jsem avizoval teďka v tom Euro Truck Simulatoru. Já tu hru Euro Truck Simulator používám na to, abych se vykecal, když potřebuju vám něco důležitého říct, tak si zahraju tamto. Já věřím, že to není hra pro každýho, ale je to lepší, než kdybych nahrál jen tak nějakou informačku bez gameplaye, ne? Aspoň nějaká sranda u toho bude. Rychle zmíním, že kdo čekal na Harryho Pottera a Vězeň z Azkabanu, tak už nebude. Franky, co tady děláš? Vy to nevím, co mám dělat. Nemůžu se vrátit domů. Už ho nechci nikdy vidět. Co se stalo? Vidět koho? Erika. Tvýho manžel? Pije a pořád někde flámuje. Hej, on tě bije? Ne, ale někoho má, vím to. On tě bije? Někdy. Skurvy, syn jeho zabije. Ne, vy to, prosím, neubližuj mu. Jen jsem si říkala, jestli by se s ním nepromluvil, tebe bude poslouchat. Kde? Nevím. Má kamaráda, který bydlí na River Street. Většinou pan bývá všechno to. Bude v pohodě. Poslouchej, hele, až se budeš cítit líp, běž normálně domů, já si s Erikem promluvím. Pokud ta svině nepřijde domů a neomluví se ti, tak mi zavolej. Bude seka dobrotu. Dobře, Vito, ale prosím, neubližuj mu, prosím. Je, neboj se, jenom mu trochu domluvím, víš? Samozřejmě se rozkomplikovalo, a ty tu jako budeš sedět v dešti, než se vrátím? Tak jo, tak já si zase vezmu to krásný nový autíčko. Takže já bych to uzavřel na pořád. Harry Potter 3 nebude, někdy se podíváme na 7. A už nebudu mluvit o tom, co budu a nebudu točit, protože to furt opakuju a celý moje videa jsou jenom o tom. Pojďme si radši popovídat, jak namlátíme tomu jejímu příteli. Zmiňoval, jak se jmenuje, protože já jsem zapomněl. Nevadí, budeme mu říkat Ultra Boost. To zní dobře, ne? Tak bych se chtěl jmenovat. Kuba, to je takový, ne, nic speciálního. Tak a kde Ultraburst bydlí, to mi řekněte. Jo, hned tady, on tam vlastně nebydlí, ona říkala, že u kamaráda, pokud si dobře pamatuju, tuhle část ještě trošku v hlavě mám, tak mi tam vtrhneme na nějakou party. Ty jo, ale to auto je fakt dobrý. Díky, Leo, tvoje poslední služba byla zatím nejlepší. Teda on mi ho asi nenechal dobrovolně, ale nevadí. A to druhé auto, co Leo měl, byla ta Jeffersonka z 42, to jsme ukradli úplně prvním partu. Takže taky
nostalgická vzpomínka. Počkat, jak to, ten bot je tady někde dole? Ne, já počítám, že to bude někde nahoře. Kdo pak je tohle? Jan van Marvánek. Jo no, dobrý. Alice Bend? Jako fakt, Alice Bendová? Bydlí tady? No dobrý, ty easter eggy pro nás Čechy jsou vtipný, jako ten název auta Potomek Indian. No, tady cápek spadnul na hubu, tak to vypadá, že tady jede party hard. Zdravíčko, dámy a pánové. Tam mají tu osvětlení jak v bordelu, tady je u Joe doma. No. Koukám, tady to jede. Playboy tady nemáš? Nemáš. A koukám, ty máš horší problém. Pane bože, to je krev? Co to bleje, problém, nebo něco černého, nějaký dehet. Tak takhle přes jedancu taky. To je super, ale kde je ten hajzlík? V kuchyni, je, hele, už tady po někom vyjíždí. Zdravíčko. Teda, já vás nechci úplně rušit, jako jo, ale... nemáte ještě křupky? Koukám, že jí se taky líbí Ultra Boost. Eriku. Erik se jmenuje, jo. Eriku, co si kurva myslíš, že jako děláš? Nemám čas, jasný? Táhni. Myslím, že bys neměl mít čas, protože se máš starat o svou ženu, debile. Já tě naučím látit ženský. Ty ženský nějak trvalo, než jsi všimla, že jsem ho praštil. Ona kouká úplně v klidu a za chvilku aaaa. Takže starý dobrý pěsní souboj, tamhle nám fandí jeden člověk. Sakra, ale on je dobrý, já už jsem dlouho pěsní souboj nejel, ale já vždycky tady klikám jak magor, tak doufám, že to úplně nepodělá mikrofon. Oh! Doražení! Šup do umyvadla. Považuj tohle za varování. Ještě jednou se dotkneš mé sestry, ty svině, já tě zabiju, je ti to jasný? Od téhle chvíle budeš sedět doma, nebudeš chlastat, nebudeš fetovat a budeš se kurva starat o to, aby byla šťastná. A jestli se jednou dozvím, že není šťastná, tak si tě najdu a skončím to s tebou. Je ti to jasný, ty hajzle? Jo. Fajn, večírek skončil. A s tímhle chlápkem už žádný další večírky nebudou. Je vám to jasný? Pokud nechcete, abych se vrátil a zpracoval ručně každýho z vás. To znělo úchylně. No ale neměl by mu úplně zakazovat sahat na jeho sestru. Já věřím, že maminka by chtěla vnoučata a vypadá to, že od Vita se jich jen tak nedočká. Já myslím, že už jí to je ale jedno, co? To byl fail, tudle. V předminulém dílu, myslím. Jsem polemizoval o tom, jestli maminka ještě pořád pere Vitovi oblečení. A mně vůbec nedošlo a pak mě na to někdo upozornil v komentářích, že maminka je vlastně už mrtvá, že umřela, když byl Vito ve vězení. No, takže to zodpovědělo moji otázku. Jestli mu pere, tak je to fest divný. Tak, Ultraburt už nebude dělat problém. To nevím, jestli byl dobrý nápad si brát kabriolet do tohle počasí. Ale co, jedu tak rychle, že se normálně těm kapkám vyhnu. Hello, it's me. Cože? Teď to zvonilo! To jsem blázen nebo co? To se mi nelíbí. On někdo zkoušel, jestli jsem doma. Myslíte, že když tu budu stát dostatečně dlouho, tak se mi ten bazén napustí? No nic, venku nikdo nebyl, tak já jdu spát v mojí úžasné lososové košili. A vůbec, je ráno. Jak to, že jdu spát? No to je fuk. Zapalte to! Do toho! Schod! Ty taliácká kundo! Schod! Můj barák! Kurva, můj barák! Aha! Tak na tohle jsem zapomněl, můžu vylézt v okne? Můžu! No a najednou David jsem v trenkách, najednou s tím nemá problém, ježišmarja, oni po mě šijou. Nebyl jeden z těch cápků náhodou ten cápek, co jsme ho furt mlátili, počkej, já to vypáčím, co jsme ho furt mlátili ve vězení? Že by si nechal narůst takyho teplýho kníra? Já tady páčím zámek, to je jak předtím. Tady mě někdo chce zabít, já se tady v klidu páčím, tamhle už stojí jeden. No jo. Vidíš mě? Jo, vidím mě, šije po mně. A vůbec, když už si takhle ujíždím.
Kam já to jedu? K Joeovi. Dobře, dobře, dobře. Proč je Joe tak z ruky teďka? Sice mám tenhle barák rád, i když teď už je to holč k ničemu, no, ale... Mám to k Joeovi daleko teďka. Mám to skoro všude, kam musím jezdit, to mám daleko. Policajti, nevšimněte si mě. No, tak to mi nevyšlo. Ty jo, viděli jste to? Viděli jste to? To bylo těsný, ještě tam policajti nabořili. Já jsem nějaký profesionál, to víte, já mám skill. A to se hned hraje jinak, co? Když nemáme nějakých 10 FPS, jako když jsem to hrál na starém počítači. Tak už to doděláme a konečně se vrhneme na něco jiného, protože já furt nemám chuť natáčet nic jiného, dokud mám tady tenhle rest, víte co? Protože vím, že už jsem skoro u konce. Ale ještě se tu předvedu lidem vepředu, v trenkách. To je, pane bože, to je vážně Hitler, on si oholil knírka, myslí si, že ho nikdo nepozná. Jsem tu, Joe, otevři. No tak Joe, kurva, neříkej, že nejseš doma. Kde jinde by byl? No v bordelu, no, nebo v hospodě, je to Joe. Sakra, doufám, že nejseš ožralej, otevři. Klídek, už jdu. Slyším tam rádio. Dělal jsi z grilovačku ve spodárech? Jo, můžu dál? No jasně, něco ti naleju. Co to kurva? Pěkný, že jo? Co se to tady sakra stalo? Kapku jsem to tady vylepšil, co ty na to? Je to... no, jiný. Že jo, zdobil jsem to sám. Tak co se sakra stalo? Na, vem si to. Ti zasraní Irové. Co s nima? Co udělali? Chtěli mě zabít. Cože? Spálili můj barák na popel. Ale kurva. Tak co budeš dělat? Chceš si to jít s nima i hned vyřídit? To sakra chci. Fajn, dej si voraz, napij se, já zavolám pár lidem. A hele, koukni ke mně do skříně. Pokud teda nechceš dělat vendetu jen v trenkách. Díky, už jsem se bál, že se nezeptáš. Oho, my si vezmeme Joe fashionou havajskou košili určitě. Ukaž to. Hej, tady Joe. Jo, no, já vím. Super. Ale potřebuju laskavost. Banda Irčanů se dneska pokusila zabít mýho dobrýho kamaráda. Vypálili mu barák. Chci vědět, co je to za hajzly a kde mají základnu. Hej, budeš mít kurva větší problémy, jestli mi to hned neřekneš. Mikey Desmond. Jo, to jo. No tím pádem je to jasný. Kde teď? Jo, znám to tam. Tak jo, díky. Já se tady ještě projdu, Joe. Poslední není úplně špatná. No ty vole, konečně vypadáš stylově. Tu košili budu chtít zpátky. Takový hadry už se dneska nedělají. Jo, a mají k tomu dost dobrý důvod. Kam jdeme? Do Hilloftara, irčanský hospody v Kingstonu. Pojď zbytek ti řeknu v autě. Ale je fešná ta košile, můžu si ji nechat, prosím tě? Tak jedeme se pomstit těm hajzlům, co nám vypálili barák, do irský hospody. Jdi s Joeem, jenže Joe je pomalej, já vyjdu ven, jestli tam na mě bude čekat, on se umí teleportovat občas, když chce, tak tu svoji tlustou prdel zvedne a... No tak poléz. Jdi už jdu. Jedem jeho autem, má nový auto. Tak jo, slyšel jsi o Irčanech poslední době něco? Ne, nic, a proč? Irčani si našli novýho šéfa, jmenuje se Mikey Desmond. Pár dalších otrapů se mu ten plat snaží zabrat, tak chce všem ukázat, že to myslí upřímně. Co to má sakra společného se mnou? Brian O'Neill, byl to Desmondův bratránek. Sakra, to mě mohlo napadnout. Vsadím se, že teď sedí v té jejich díře a řechtá se jak vosel se zbytkem těch svých skurvených vypatlanců. Tak tam vlítneme a postaráme se. Takové je právě. Následujeme pachatele nehody. Už jich moc nezbylo, takže já bych tam rovnou vlítl. Rozumím. Překvapit je, až se z toho poseru. Ten plán se mě líbí. Zase si zbavím jich skurvený barák. Klídek, za chvíli jsme tam. Co prdele, budeš potřebovat bouchačku? Jo, jestli máš nějakou, tak by se hodila. Jestli neumlátím ty buzeranty holejma rukama, je to úplně. Někde by tu měla být. Tady, na. Díky. Zpomal, nebo nás kasirujou fízlové. Jo, fakt. Když už jsme u těch fízlů, minule jsem mluvil o tom, jak strašně nahlasité jejich vysílačka oproti těm normálním dialogům a teď mě to zase naštvalo tady. Tak, co uděláme? Připravený, Vito. Tak jdem na ty zmrdy. Prosím, já vlítnem. Tak jo, kde mám bouchačku, co jsi mi dal? Takovouhle trapnou? Nevadí, taky udělá. Už jsem ti to říkal. Honil jsem ho, ale ztratil se mi.
Ten zasranej zbabělec utek. Jenže já ho najdu a pak... Ty jsi ten, co utíkal, debile. A kurva, ty máš teda odvahu. Jo, to mám. Co to sakra bylo? Oni mě sem hodí bez bouchačky a hned po mně střílí jak idioti. To není fér. Jo, to mám. Teď je schovám, rychle. Kurňa, to je tak nefér tohle, ale... Musí to udělat nějak zajímavější. Sakra, ten barman se taky nějak rozjel. Kde? Tamhle jeden, oh. Ten tam byl jak ve zpovědnici. Děkuju, Joe konečně chválí. Jindy říká, že střílím hůř jak jeho sestra. Tak co, vylez. Já nechci jít k němu. On zase udělá nějakou svině. Jo, on je tamhle až, oh. Ah, kruci. Počkej, já střelím tudy. Co to je? Ten nepřesný. Ale mám jeho olejničku. Seberu si náboje tady. Od barmana. No fajné. Co pak je tady? Tady nic není. Oh. Playboy tu je. Už máme dva dneska, tyjo. Tak co, je tu ještě někdo? Já radši půjdu se zbraní nastavenou, protože tohle se mi vůbec nelíbí. Taylor Swift! Akorát nějaká... Oh, vylepšená. Haló? No, taký monstrum. Jo, netrefil. Krucinál, policie mě chce zastřelit. Tak to nevyšlo. Jede, Joe, nastup, co děláš, blbče? Vystoupil. Kurva, dej tu nohu z plynu. Tak to by bylo, ne? Jo, ale barák mi to nevrátí. To bude dobrý. Biznis jede, za chvíli budeš mít prachy na novej. No to sakra doufám. Tak jo, pojedem domů. Nebude ti vadit, když se natáhnu na gauč? Můžu pro tebe udělat víc, vem si tyhle klíče. Jsou od Martyho bytu. Snažil jsem se to prodat, ať můžu dát jeho máti nějaký peníze. Než najdu kupce, můžeš tam zatím bydlet. Tak teda dík. Mě neděkuj, kámo. Seš moc starý, abych tě nechal chrápat na gauči. Navíc je fungl novej. Nechce, abys mě ho zasral. Martyho byt je v Oyster Bay. Tak co, už se cítíš líp? Ani ne, to, co jsme tam udělali, nestačí jen spolu. Hej, to, co schozelo, to byly jen věci, Vito. Jenom věci? Hej, to byly moje věci, Joe. Proč si myslíš, že vůbec dělám to, co dělám? Abych si mohl kupovat věci. Hadry, káry, děvky, baráky. A co? Jsem zase na nule. Všechny moje prachy byly v tom zasraném baráku. Slíbil jsem si, že už nikdy nebudu chudej. A nakonec je ze mě zase chudá kostelní krysa. Jako můj fota. Hele, já tě chápu. Neboj se, něco vymyslíme. Za chvíli se zas postavíš na vlastní nohy. Ty furt musíš všechno vidět optimisticky, co? Tuhle misi, to byste nevěřili, jsem musel opakovat snad čtyřikrát. Čtyřikrát. Protože to bylo nějaký zabugovaný a Joe dělal naprostý hovadiny, lítal kolem dokola. Nedal se zastavit. Ale jsem rád, že už je to pryč, tohle vyšlo. Tak jo, uvidíme se zítra. Měj se, kámo, ten dnešek mě mrzí. Proč mě to sakra zaparkovalo tak blbě, ale nevadí. Jedeme do našeho nového bytu. Marty Hobbit. Marty nevypadá jako nějaký prachač, takže nečekám, že to bude nějak luxusní, ale vzhledem k tomu, že nemáme nic, tak všechno nám přilepší. A na Joe'ho gauči, jak říkal, že mu ho nemáme zasrat, tak to by se mi taky spát nechtělo, když to tam teď vypadá jak v bordelu, má to tam růžový. Což není nic zlýho, mě to ladí k mojí koši. Moje košile schořela! Ne, já přišel o svojí lososovou košili! No, tak tohle nebyl úspěšný díl, dámy a pánové, tenhle se mi vůbec, ale vůbec nelíbil. S ultraburstem to ještě šlo, ale moje košile... A to mi bude chybět víc než Marty. Tak jsme tady, já bydlím v tomhle. A koukám z jedné strany na Empire State Building a z druhé strany na takový krásný velký bytovky. To je jak kdyby bezdomovec kempoval před Eiffelovkou nebo tak něco. Tohle ono? To je ale skurvená díra. Sakra, škoda, že nemám prachy na hotel. O, není to tak zlý. Vždyť to jde. Mohlo být hůř. No dámy a pánové. Předpokládám, že tady bude konec kapitoly. Tak, pokud se vám video líbilo, budu rád, když hodíte ten like, nemusíte se toho bát, stejně to dohraju. Napište nějaký krásný komentář, protože já si rád počtu, doporučte třeba nějakou jinou hru, co bych mohl hrát.
A když jste tu poprvé a zaujal jsem vás něčím, to bych se divil, kdybyste se poprvé koukali zrovna na 14. part Mafie, ale to nevadí. Hoďte tam ten odběr, budu za to rád. Dobrou noc! Naskakuje mi z toho husíku.